Dobré no, tak zase takhle tak to začíná, jo. Zase, Honzo, co pak to máš? Zase to začíná pěkně. Půjdeme se podívat tam za chvilku, za Jiřím. Začíná to takhle a uvidíme, no. Uvidíme, jak to bude. Hej! Pak ne, kámo, tak to byl nejvíc cute, ale úplně kámo nejvíc. To tam nedáš, doufám. Dám? Ne. Jo. Hej, Adamek, kde jsi, hej? Adamek. Tam je to on? Adamek! Dívej, tu je. Teď tu vyjde. Je tady. Ale oni pijou. Oni pijou. Ty jsi tak roztomilý, Honzo, jak piješ. Vy jste roztomilí vy dva. No ty jsi tam neser, Patriku, ty už do řití. Honzo, napij se ještě, Paťo, napij se. Kam šel ten zmrt? Už tam není, škoda. Jirko, hej, kam jdeš? Kam běžíš, more? A kdy končíš? O 11 končí. OK, my tu budeme. Dneska jsem zjistil, Vodka je hodně špatná. Neměl bych pít vodku. Lepší je mirinda a rum. Takzvaná ruminda. ano, Rominda, nejlepší pití, co můžete vypít, když jste jako jdete někam pít s kámošem nebo tak. Vodku nikdy nepijte, dojebe vás to jako pes, kámo, a je to prostě mrtkovina, prostě čupčí sušenky to jsou. Co tam chcíš zás? Tak daleko. Kdo tak šel? Ještě to sluchátka, jak mi teď Policajti. Tak to bude legenda. Ukaž jak šli. Tak šli. Přísahám, tak šli. Komunistickou. Daj si. To je Fanta, ne? Říkal říct. Mě sušilo už. Pojď. Honzo, Velc? Honzo. Já už jsem na stráčky říkal. Honzo, něco tu spadlo. Nic se spadlo. Přestaň. Spadlo to tu. Tady. Vidíš to? Hej, kamo? Co jsem se opřel? Kámo, fakt nevím, teď jsem s tebou nebyl. Jak si chcel, Zamysleného koula. do prdele hrát. Jo, a to je... Hej, kolik hodin? A teď tak to už nechci se s tímto. Pak ještě lhete věci skoku nedělají. Tak to bude, to dám na hleďák. Velzu tajní. Jirka se převlíká v autě. Dělej, Jiří, kamo, čekáme, dělej, čekáme. To bude dobrý vlog. Festa, víš, že tady ty světla, kamo, tam lítají. A i teď mě to úplně schizuje. Protože to tu úplně lítá, víš, co jsem si myslel? Jenomže tam to drží Lana. Ale ten píčus, dobré, ale tak aspoň něco, víš co. Aspoň něco. Ale mám halus z toho celkem, jako víš co. Mám z toho celkem halus. To říkali Adamek předtím. Hanis, ať aspoň vydrž, ať aspoň vystřízlivíš, kámo, tak nepij teď chvilku. Však já vím. Jo? Tak aspoň nepij teďka. Ať vystřízlivíš aspoň, tak nepij chvilku, Hanis. Hej, domů si ho nesete vy, jo. Pozor se jako pizzu a já budu tančit jak o život. Po přechodu, Hanis. Po přechodě. Hej, ty rebel, vole. Já ho točím. Hej, co točíš? Hej, co točíš? Hej. Ty nejsi kameraman, hej. Hej, co je?
No a takhle jsi vypadal ty pičak 4krát hůř. Ne! Jo. Jo, kámo, tak jsi vypadal ty. Tak 4krát hůř jak Běgor, ty kokot. Baník pičo, baník pičo. Panič, vole, Slaskému? Saský, Ostrava, Je slabý. golí nedává. Ty je poprvé. Jedě to. Honzo, jdeš spát? Ty jsi v pobiné. Honza Běgo, homosexuál, Jak to rube? Jeho děti chodí pozoru. Dívej, tu je bankomat. Dívej, tu je bankomat. Honzo. Vyber, ne? Vezmi nás. Honzo, Dej bankomat! do sportelu a pozu zase. Honzo! Můžeš vybírat i za free, ty žašku. Nemůžu. Můžeš. Tam mám 40 korun minus. Malé se spoplival sám, když... Daj.